Svobodné rádio uvádí Hovory pod lampou. Pěkný podvečer, vážení a milí posluchači. Máme dnes pátek, krátce po 17. hodině 29. prosince, tedy poslední hovory pod lampou. Vedle mne, jako vždy, sedí Martin. Martine, prosím. Krásné odpoledne, vážení posluchači, vážení přátelé. Zdravíme vás jak na našich streamech na www.svobodne-radio.com, tak samozřejmě také na našem YouTube kanálu Spolek Svobodné rádio a také na našem vysílání na Facebooku, takže dneska to bude zajímavý. A součástí dnešního vysílání je opět Monika Piloni, Studio Itálie, takže Moniko, zdravíme tě a vítáme tady. Děkuji a já také pozdravuji všichni, kdo nás poslouchají, vás ve studiu, a jsem ráda, že můžu společně s váma tento poslední pořad v letošním roce být a přispět tedy. No, tak to je skvělý. No a jak jsme již obě řekli, blíží se nám konec roku 2023 a taky ty poslední pořady jsou většinou bilancování toho, co vlastně nám rok 2023 přinesl nebo vzal a jaký byl pro koho z vás, jestli za to stál, abychom o něm mluvili, anebo byl tak příšerný, že je lepší na něj rychle zapomenout a doufat, že rok 2024 bude lepší. Takže jenom tak pro začátek bych se dotkla vlastně toho, o čem my budeme všem mluvit, ale samozřejmě také i o nových věcech, to, co je teď aktuální, co se nás dotýká, co nás trápí, na co musíme myslet a o čem se tady bavíme, protože to jsou takové ty společné věci, které samozřejmě budou ten rok 2024 budou směrovat. Ten rok 2024 začíná na nějakých základech, no tak uvidíme, jak, aby ty základy nebyly hliněné. Doufejme, že vydrží rok celý, bude lepší a my, že ho přežijeme tento rok v pohodě. Tak to bych si moc přála. Takže Moniko, ty seš v současné době tady u nás doma, seš vlastně v České republice a říkám České republice, jo? Takový pan ministr Martin Dvořák za STAN, který je ministr pro evropské záležitosti, ten by se zřejmě asi otřásl, protože tomu to přijde, že je to již přežitý název. My víme, že když se začínalo říkat Česko, takže se to lidem zajídalo. A mně se to také pořád zajídá. A nicméně tady ten pan ministr Martin Dvořák, jak říkám, ze STANu, ten
je rád, že máme to českou, že je to zapsané jako oficiální název a chtěl by, aby se tento název více vžil a aby byl více používán, protože nás tím pádem ta koncovka O zařazuje mezi takové země, jako je Německo, Polsko, Slovensko, no prostě jsme v tom jednom pytli a nevyčuhujeme svým názvem. Dokonce on řekl, že ten název, který vyjadřuje politické uspořádání, že vlastně nás vrací někam do Korejské lidové republiky a nebo do Luganské lidové republiky a tak podobně. Takže takhle dehonestujícím způsobem se vyjádřil o názvu naší země Česká republika. Věřte tomu, že to tedy schytal, protože mnozí komentovali ten jeho výrok, který napsal, jak on sám říká, o dovolené, napsal svůj názor, ale nicméně je to člen vlády, takže je to vypovídající a ty komentáře byly v tom smyslu, a tady Maňásek by se měl věnovat něčemu smysluplnému a jako dostal nandáno od lidí a já si myslím také, že je to v současné době, kdy jsme v takové poměrně krizové situaci, tak je to teda skutečně malicherné vůbec takhle se vyjadřovat, ale hlavně být co nejvíce korektní, protože já vidím, jak ty politici, jak tou svojí korektnostní směřují k tomu, že oni mají být s těmi svými nesmysly prostě hodně vidět a čím větší blbost řeknou, tím spíše pak budou na kandidáce v příštích volbách. No, tak takže to je k tomu názvu, co vy si myslíte. Tak já si myslím, že samozřejmě STAN, no tak jako to je člověk ze STANu, který, že tam je ta korupce, tam je ta aféra Dozimetr, že jo, která ještě vlastně není do dneška pořádně dořešena, takže je to vidět, že to je prostě takový liptard, který chce těmahle blbostma se jednak samozřejmě zavděčit svým páničkům, že případně, že by se třeba mohl někam dostat do budoucnosti, jak ty říkáš. A taky samozřejmě je to snaha zakrýt vlastně ty fatální neúspěchy vlády, jo, a odvádění pozornosti. Ono vlastně teďka, když se nastal ten teroristický útok, tak teďka je taky taková vlna, že vlastně ta vláda je vlastně tak úžasná. Podívejte se, jak se o nás starají. Jo, pan Rakušan teďka v rámci piety chce vlastně, nebo chtěl, aby tam byly vlastně zrušeny ty silvestrovské oslavy, aby nebyly ohňostroje, ale no, jak vidíš ty, tak samozřejmě ta pieta není ze své strany, že od těch mocných dodržována. Vys jedna akce, to by si mohla k tomu říct. No, to je akce pana Jurečky, který vlastně krátce po střelbě museli přece využít toho, ten catering za 400 tisíc a pěkně si tam užívat vlastně až někdy do 9 hodin, jo, takže nějaká střelba, nestřelba, on to moc dobře věděl a tak je to úplně směšné, ale já bych se chtěla ještě zeptat Moniky, než teda odejdeme z tohohle tématu, co ty si myslíš teda o těch názorech toho pana ministra pro evropské záležitosti Martina Dvořáka. Co ty si myslíš, Moniko, o tom? No tak pan ministr pro evropské záležitosti zřejmě nepochopil svoji roli a dělá evropské záležitosti a ne záležitosti teda státu, který by měl reprezentovat. Ano, přesně tak. A je to skutečně naprosto malicherné. A myslím, že tedy za ten plat, co bere, že by měl pracovat trošku smysluplněji. Takovýhle zbytečností v době. A Martin to říkal dobře. To vlastně takovýto zavádění, jo? To jsou zástupné problémy, které mají vlastně odvádět pozornost někam jinam od těch skutečných vážných problémů této doby. Ano, přesně tak. Naprosto souhlasím. A to není samozřejmě jenom v tomto případě. V tuto dobu se vyjádřilo více lidí s různýma
takovýma nepodstatnýma jejich názorama, protože to jsou nakonec jejich názory, že jo, nic jiného, které se ventilují opravdu takovým způsobem, aby to podnítilo nějakou diskuzi a opravdu důležité věci byly jaksi nějakým způsobem jakoby skovány a aby prostě mohli dokonávat své dílo zkázy s menší publicitou. No, ona ta vláda má velice, jak bych to řekla, nízkou popularitu, mluví se o 17%, nebo jestli je to u Fialy, tak možná, že ten Fiala má 17%, nebo je to tak asi, prostě ta popularita je velice nízká. A co s tím udělat? Tady je zajímavé, teď se dostáváme ke korespondenční volbě, protože to, co řekla paní Pekarová, jo, reportérce Bastlový, která se jí ptala, co si myslí právě o nízké podpoře a jak to chtějí, jak to plánují zvrátit. A Pekarová řekla, že za prvé, jo, korespondenční volbou. Takže co si o tom můžeme myslet? Co tím chtěla říct? Je zcela na snadě. Jedná se o to, že oni chtějí udělat podvod. Podvod, který není, který je protiprávní, protože nenaplňuje volební zákon tak, jak je definován. Korespondenční volba jaksi neumožňuje, nebo umožňuje, spíš takhle, umožňuje to, že ten, který bude volit, tak nebude to dělat neovlivněně, protože jak už jsme i tady o tom mluvili, tak při volbě, když si dojdete teda do volební místnosti, dostanete obálku, dostanete ty lístky, které už máte třeba doma volební a musíte jít za plentu. A musíte prostě tady jako do té separace, bez toho, aniž byste šli za plentu, tak by vám neměli ten hlas uznat. A to právě ta korespondenční volba to umožňuje. To znamená, že se dá podvádět. Není to regulérní. Nehledě na to, že lidé, kteří žijí v cizině, tak nemají vůbec představu reálnou o tom, co vlastně tady je, jak to chodí. A jestli sem někdy přijdou na návštěvu, tak všechno je to zkreslené. Oni nemají ten konkrétní dopad toho, jak to tady vlastně chodí, o co to tady jde, jaká je tady skutečná politická situace. A takže je to naprosto neobjektivní. Nehledě na to, Moniko, vždyť i ty, když jsi byla v Itálii, tak nám řekni, jak jsi musela volit. No tak samozřejmě já jsem v Itálii musela teda požádat, jelikož mám trvalé bydliště v Itálii, tak jsem musela požádat příslušný konzulátní úřad o to, aby mě vydali vlastně volební lístek, se kterým jsem teda teprve s tím lístkem jsem mohla jet do České republiky a vybrat si teda tím pádem to bylo jako dobré, že jsem si mohla vybrat, kde jsem chtěla volit. To bylo vlastně povolený tím pádem na celém území České republiky, ale byla jsem to já, která se tam prezentovala, že jo, s pasem a s tím volebním lístkem a bylo jasné, že jsem odvolila já a že je to můj názor nebo hlas, který já jsem tam osobně dala. Nebylo to nijak nedokladovatelné, že někdo tamhle někde, tak jak se to běžně ve světě děje, máme o tom naprosto přesné informace. Já tady díky tomu, že jsem vlastně, jak už všichni víte, koordinátorka Salviniho Ligy pro Českou republiku a Slovensko a máme právě často takové jakoby Zoom nebo přes internet schůze
ze všech možných států, kde právě tato korespondenční volba existuje, a tam se přesně dozvídáme, co se tam děje za podvody, jak tam vlastně progresivistické strany chodí po těch lidech, kteří jsou speciálně ti, kteří jsou méně majetní, jak jim nabízí peníze za to, když jim dají tu obálku, že oni to za ně vyplní a oni to za ně pošlou a tak dále. To se normálně děje, takže tady vyloženě se plánuje podvod, který je jasné, že prostě tady se podvádět bude. Ano. Je to tak, a oni jsou tak drzí, tak bezostyšní, jo, v osobě Pekarové, předsedkyně TOP 09, že to klidně přiznají. Oni mají tu 108, oni si můžou prostě dovolit všechno. Já bych ještě chtěla říct, že ti lidé, kteří jsou v zahraničí, je třeba sledují, co se děje, Českou televizi a tak dále, nějaká ta mainstreamová média, tak nemají samozřejmě objektivní pohled na Českou republiku, a tady ty mainstreamová média, samozřejmě zaplacená, dělají tu pro evropskou politiku a velebí tady naši vládu, jak je úžasná a tak dále. Takže i vlastně zkreslují pohled, skutečný reálný pohled na to dění v České republice, a tím pádem ovlivňují i tu volbu těch dotyčných občanů, kteří žijí v zahraničí. Takže zase další neobjektivita, jak se rozhodnout, a to ještě, ty jsi zmiňovala, že ty volby v zahraničí, jak probíhají, podívejme se do Spojených států amerických, co se tam dělo při volbě prezidenta, jaké podvody, přišlo se na to, je ano. Ticho, no protože samozřejmě demokraté mají, to je ten deep state a tak dále, to nejsou republikáni, to jsou v naprosté většině demokratem, kteří se tam vytvářejí takovéhle podmínky a mají lidi na těch důležitých místech a samozřejmě i soudy a tak dále. To všechno je v tom zapojeno, a navíc i ten program, ty stroje, tak to jsme se dozvěděli. Já nevím, jestli ten vlastník ještě pořád je tam, ale bylo to vlastně v rodině Clintonových, ty stroje, takže Martine, ty chceš něco já říct? Já si bych chtěl tomu říct, samozřejmě tady ty podvody jsou, to já vůbec nerozporuju, ale co, já jsem se měl takhle možnost bavit s Čechy, žijící třeba v Americe, tak víme, že máme třeba v příbuzenstvu člověka, který prostě je ředitelem papírny, a je to volič Hillary Clintonové, a tudíž vlastně všechno, co dělá ten Deep State, je v pořádku, takže se dá s velkou pravděpodobností počítat s tím, že kdyby on volil tady, tak bude volit samozřejmě pětikoalici, protože on je ještě navíc ozářený tím svým úspěchem v Americe, takže vlastně chce to prostředí, jako mají v Americe, tak chce, tak samozřejmě tvrdí i u nás, a podle něj je to správné. Další takový Čech... Ale ještě bych tomu řekla právě, že ty média tady v tom hrají velkou roli, protože vzpomeňme si, že Donald Trump nedostal šanci, aby mohl vystupovat v mainstreamu a tak dále, a ty jemu nakloněný média jako Fox News a další, tak ty byl vlastně tam diskriminován, a i na sociálních sítích, vzpomeňme, mu byly zrušeny účty, takže jasná diskriminace, žádná rovná volba to nebyla, a bylo to všechno připravené tak, aby dosadili paňáka, starého dementního člověka, který de facto bude dělat přesně to, co mu kdo z toho deep stateu, kdo mu to vlastně nadiktuje. Takže jenom, no. To je pravda, no, to je pravda. No, Moniko, jestli jsi chtěla. Ano, povídej. No, já teda budu reagovat na to, jak si to řekla krásně teďko na konci. Paňáka, který mu ukážou prstem, kterým směrem má jít, protože on sám neví, kterým směrem by šel, a
tam ho postavějí, se posadějí, on někdy dokáže možná i něco přečíst, že jo. Jako ano, hadrový paňák, přesně, jako bez vlastní myšlenky, to je přesné. Co se týče těch vlivů v zahraničí, tak to si řekla naprosto přesně, kdo sleduje mainstreamový média České republiky, tak sleduje i mainstreamový média v Itálii, takže je spousta lidí, kteří se vůbec o politiku nezajímají, takže tam záleží na tom, jaké mají příbuzenstvo, protože často se stává, že se prostě zeptají příbuzenstva, koho mají volit, třeba bez toho, aby vůbec sami osobně nějakým způsobem si třeba jenom přečetli nějaký ten program nebo něco, protože je to prostě nezajímá. Takže opravdu těch ovlivňujících vlivů v zahraničí je spousta a já teda musím říct, že znám spousta, naštěstí teda lidí, se kterými si píši, nebo o kterých vím, že opravdu sledují a často jezdí, takže vědí, ale bohužel je teda spousta lidí, který jsou opravdu progresivisticky nastavených a ta jejich jediná prostě pravda, ta je do očí bijící a tak to prostě vypadá, že ta volba z toho zahraničí opravdu ve celkovém výsledku není nikdy nic moc. No, je pravda, že mainstream je progresivistický. Jsou to progresivistická média a když se podíváme třeba do Spojených států amerických, tak tam oni ovlivňují lidi, tak jak jsme si teď před chvílí říkali, tak si vemte, že za 50 let byl na post prezidenta pouze jedenkrát zvolen republikán za posledních 50 let. Jo, takže to je vypovídající o tom, samozřejmě ta manipulace tam je a hlavně lidi jsou, málo z nich je politicky, bych to řekla, potentních, většinou gramotných. Jsou to a gramotných taky. Jo, takže oboje, Martine. Jo, takže volej tak, co slyšej, že jo. A tady je to taky, jako se s těma lidma setkáte a jako říkáte si, já fakt jako takový to vysvětlování, ono to tam ani snad nezabírá, oni nechtějí přemýšlet. My jsme se už takhle zvykli, jo, že jo, argument, to je, no. Nějaký argumenty a tak dále. Ale prý se má pořád, člověk má být trpělivý a má neustále vysvětlovat, neustále, protože právě ta druhá strana je pod takovým velkým vlivem a třeba se, když jim nějaké argumenty řeknete, i když na ně hned nepřistoupí, tak se jim tam trochu v té hlavě rozsvítí a začnou nad tím přemýšlet. Jo, tak i to je vlastně obrovský pokrok a třeba časem potom, až na ně dolehnou nějaké ekonomické krize v jejich blízkosti, v jejich rodině, tak teprv potom vlastně si uvědomí, že to, co jim někdo říkal, jo, takže to nebylo jenom nějaký plácání, takový mluvení do větru, ale že to bylo vlastně, že se jich to nakonec dotklo, že ta politika, i když vám řeknu, že je nezajímá, já říkám, nezajímá vás politika, ale ona si vás najde, je ve všem, začnete se bavit a jako nebudem se bavit o politice, takový ne, ano, stejně prostě se dostanete na jakékoliv téma a zjistíte, že to ovlivňování, že ta politika tam je. A my tady máme... politice neutečete. Ne, ano. Ne. A my jsme tady měli i takový krásný, tady mám příklad, měli jsme tady ředitele Kladenského divadla v době, kdy tady byl vyhozen takovým způsobem odporným, že jsme to tady zveřejňovali. A tady ten pan ředitel, on je velice příjemný, milý člověk, a jmenuje se, je to pan Kravka, tak ten říkal, ale já jsem se vlastně nikdy do té politiky neplet, mě nezajímá ta politika, říká pane Kravka, vás nezajímá politika, ale politika si vás najde. A on říkal,
No to vidím. No tak bohužel teda je to ve všem. Že? Tam je zajímavé ještě k té korespondenční volbě, že třeba ty takový ty podnikatelé, který mají nějakou tu střední firmičku, že si neuvědomí, že je potřeba nějaký sociální systém, protože oni můžou kdykoliv zkrachovat, může se nastat nějaký zdravotní problém a co potom? Oni najednou budou bez peněz, najednou budou bez příjmu, tak potřebují nějaký ten sociální systém, aby s prominutím teda neumřeli hlady a aby vůbec se takzvaně o ně někdo vůbec postaral. Jo? Takže oni všichni, tihle ti propagátoři prostě toho urvu, co můžu a budu bohatý, si myslí, že jako jejich úspěch bude neustálý a že bude tady věčný. Jo? No ona ještě potom je tam skupina lidí, který už dosáhli nějakého postu a v podstatě oni musí být loajální právě těm názorům, tomu, jaký je ten vládní trend, protože by jinak bylo ohroženo jejich postavení v zaměstnání a to se týká velké spousty lidí. To je taková ta lojalita, taková ta sebekontrola, sebecenzura, aby náhodou a pak jsou samozřejmě jsou lidé, kteří si to uvědomují, ale pak je spousta těch, kteří opravdu oni tomu věří a oni se nebudou zatěžovat jakýmkoliv přemýšlením a jim jde čistě pouze o kariéru, ale to jsou lidé, kteří, když se obrátí režim, jakože jsme to zažili, tak to jsou první ti, kteří dávají pryč jejich knížky. Převlékají kabáty. Převlékají kabáty, jo. Členské knížky, myslím. Takže to jsou takový ty lidi, kteří samozřejmě okamžitě prostě změní názor. No takhle je ta společnost bohužel nastavená a zdevastovaná. Je to degenerace a je to málo odvahy a pohodlnost. Jo? A také ta konzumní společnost tomu napomáhá, protože jako takové to pohodlné žití, no to je přece paráda. Jako i prasatům se líbí, že mají každý den v korytu, jo? A že nemusí někde hledat nějaký žaludy nebo něco, ale že dostanou. Tak vlastně ti lidé se chovají úplně stejně. No a tak jsme to dopracovali tam, kde jsme. Tak ono je, na jednu stranu je to do určitý míry, jako ten pocit asi se dá pochopit, že když někdo je zdravý, mladý, má energii, má firmu, která prosperuje, takže se mu zdá, že vlastně všechno v pořádku a že vlastně, když ty druzí kolem mě nemají úspěch, tak je to jenom jejich vina, no a myslí si takhle, že to půjde dál, jenže ono prostě to takhle třeba dál nepůjde. Jenže ta smyčka toho pokrytectví se samozřejmě utahuje, protože je to o tom, že té vládnoucí garnituře, která je sama poskokem, tak té se jedná o to, že musí být dobrým poskokem, aby to je ten systém, že jo, to je přesně ten systém, o kterém já mluvím, aby byla dobrým poskokem, aby tam zůstala u toho koryta co nejdýl, takže ono se to vlastně jenom stupňuje. Jo. A další věci jsou třeba lidé, kteří třeba mají i odborné vzdělání, že jo, různí inženýři a tak dále, a vědí, jak ta společnost funguje, co je třeba špatně, ale propagují různé utopické systémy, které prostě samozřejmě vůbec jako nemůžou reálně fungovat, jo, ale nepřipustí to, co já prosazuju, bych asi neprosadil, nebude lepší, když já teda budu prosazovat třeba aspoň teda, aby lidi volili, já nevím, tu vlasteneckou stranu, která je v parlamentu, aby se aspoň měli líp, když prostě já nemůžu prosadit tu svoji ideu. Ne, oni prostě řeknou, já prosazuju jenom to svoje, jo, to je třeba ten prdlej Zeitgeist a vlastně, že to nikdy neprosadím, je mi vlastně jedno, jo. Jo. No tak jsou to takový experimenty. Ano, to jsou takový experimenty. Další experiment na lidech, když tady prostě jsou fungující systémy a pouze byly zneužity, no. Ale jsou fungující. A proč dělat úplně zase další nějaký nesmysl a zjistit, to je něco jako Green Deal. No, jasně. Jo?
taky prostě tady někdo má takovou tu představu, jak budeme bránit planetu a přitom ta Evropa, že jo, ta produkuje teda toho CO jenom pár procent a ten ostatní okolní svět je mnohem větší, když se podíváme, mnohem lidnatější a tak jako určitě nespasíme ten svět, tu zeměkouli, když nebudeme používat, já nevím, uhelné elektrárny a nebo budeme používat zase teda něco jenom obnovitelné zdroje, takový to. Vemte si, my jezdíme na zelenou energii, jo, to jsou hesla, to jsou další výrobci hesel, kterými už jsme zažili, další prostě nesmysly a experimenty, který stejně ničemu nepovedou jinému, než k tomu, že se obohatí určitá skupina lidí, protože my se dostáváme vzhledem k tomu, jakým způsobem je nevolená Evropská komise, tedy vedení Evropské unie, my se dostáváme do jakéhosi neofeudalismu. Ano. Tady se bude mluvit o demokracii. Demokracie už dávno nemá ten význam, který by měla mít, který má teda, tak jak je to přeloženo z řečtiny, tak ten už dávno ztratila. Tak se vymyslí zase další název, který je nový, který bude uchopen určitou skupinou lidí a bude používán do té doby, než opět to vyšumí, protože je to zase jenom zneužití nějakého výrazu. Tam je zajímavá jedna věc, že oni říkají, že ten uhlík, že musíme snižovat uhlíkovou stopu, pak si dáme s proměnutím uprdne nějaká sopka a jsme tam, kde jsme. A zajímavý je, když bojujeme za tu ekologii, a to už jsme tady zmiňovali, že nám nevadí ty válečné konflikty na ty Ukrajině. Podívej se, kolik tam vzniká splodin, odpadů, chemikálií. A to nikdo neřeší. Zamoření země, obrovského kusu země, kde ovšem je zřejmě žádoucí, aby tam nikdo nemohl nic pěstovat a žít tam, protože to je země, kterou nevyužívá ten kořistnický západ, nemůže ji využívat, no tak ať je to zničený, protože tohle nás nepálí a nepálí nás ani, když tam umírají lidé, protože to nejsou voliči ve Spojených státech nebo v západní Evropě, to jsou úplně cizí voliči a tak jim tam naservírujeme čím dál víc zbraní a tě vlastně těch, ať si tam dělají, co chtějí, když střílí za naše zájmy, tak jim budeme dávat zbraně. To, že tam umírají lidé, že je to nesmyslný konflikt, který stejně jednoho dne skončí a to nežádoucím způsobem pro Západ, anebo nežádoucím způsobem pro celou Evropu. Ta eventualita tady také pořád na nás jako Damoklův meč nad námi visí. No, přesně tak. Tím naprosto souhlasím, co jste řekli, protože opravdu toto je situace, která jako dneska už nemluvíme vlastně o tom, že něco je špatně, jako tak, že se nás to sice dotkne, ale není to zas úplně tady už jde dneska o život. Opravdu jde o život, všechno tohleto, co se zde děje a co nám diktují, tak je naprosto scestné a opravdu nechápe člověk, jak někdo vůbec něco může takového veřejně prohlásit, že jo? Máme se na co těšit. Od příštího roku bude platit například DSA, takže cenzura další, že jo, a tak dále. Ano, přesně tak, ten puzzle se prostě kompletuje čím dál tím rychleji. Mm-hmm. Ono to šlo ze začátku pomaleji, protože to dělali jakoby skrytě. Ale již vidíme, že poslední pár let už se nic skrytě nedělá, pomalu teda, protože
Oni už jsou tak jistý, oni už vyzkoušeli v určitých situacích si vyzkoušeli vlastně tu manipulaci těch mas a úplně nádherně a jednoduše se zjistilo, že ty masy opravdu jakoby takhle fungují a té manipulaci podléhají, takže jako spousta věcí už se dneska říká naprosto jasně nebo dá se dohledat celkem jednoduše, takže si člověk říká, že jak je to teda možný, když už je to jistý, když už to teda všechny vlastně, nebo takhle to řeknu, všechny bývalé konspirační teorie se naplnily. Ano. A takže jak je to možné, že v tak velkém množství ty lidi stále nechtějí vidět? No, protože, skončíme zase u médií. Ano. Média jenom něco zveřejní, o něčem se vůbec nebude mluvit, jo, jenom někde něco, jako někdo vykřikne, jako třeba teď, jak jsme mluvili o tom Jurečkovi, jo, který si toho 21. prosince večer vyskakoval tamhle s cateringem, byli pozvaný nějaká pěta, no prosím vás. Yes. Ale představte si, že by to byl někdo z ANO nebo z SPD, to by byla aféra, to by byl skandál, takhle ticho. Tam je zajímavá věc jedna, já jsem tady četl diskuzi, že už to museli připraveni a že se nemůže plýtvat a tohleto a co vlastně takové lidem to vadí, to je zajímavý, že ale Rakušan doporučoval, aby se teda jaksi ty rachejtle nepoužívaly, aby se ty oslavy nového roku omezily a tak dále v rámci piety, ale oni v rámci piety si tu akci nezrušili, jako by řekl, ale stala se tamhle ta věc, rušíme to, máme teďka jiné starosti, ne, oni si to tam museli dokončit, protože prostě ty chlebíčky, někdo tam může říct, no ale oni pili vlastně ze žalu, jo, no to je otázka, jo, ale já si myslím, že by to spíš bylo jedno a řekl, ale tak tam něco napiš na to X-ko a tady máš tohle a budeme se bavit dál, to stejně byly nějaký, že jo, Maďasové, byl tam někdo do své rodiny, no nebyl, no tak to neřeš, no. Já řeknu k tomu jenom s nadsázkou, tady se přidám takhle k Martinovi, přesně jak se říkalo, přece už to bylo připravený, tak přece se nebude plýtvat, no když se plýtvat vůbec nemuselo, není tady přece takových spousta potřebných lidí, kam by se to dalo rozvést, to, co bylo připravený. Ano, určitě. Je tady několik, je tady nějaká banka, ježišmarja, no, ano, vybrat si nějaké ty třeba i charity nebo kam bezdomovce, že jo, a takový, jako teď řeknu, jo, takhle, nebo jsou tady, že jo, seznamy matek, který jsou sami na to, na děti a tak dále. Bylo by to velice rychlé. No. Kdyby se chtělo, tak by se vždycky něco dalo udělat, jo. To je pravda. Samozřejmě nikomu nechceme koukat jako do huby, ale jsme v takové době, jak řekla Soňa. Kdyby to byl někdo jiný, tak by z toho byl mezinárodní skandál. No, a jasně. Plivalo by se a já nevím, co všechno. Kdyby jsme nebyli v té době, že bychom věděli, že se toto bude dít, tak třeba to taky nebudeme takhle moc komentovat. Ale opravdu ten dvojí metr je naprosto šílený. Takže, jako říkám, kdyby se chtělo, tak by se dalo udělat takových věcí a hned, ale ta vůle, nejenom v tomto, ale i v jiných věcech tady prostě není. Vypočítavost a dost. No pozor, jasný. Ale já jenom k tomu ještě odbočím, ale on to má souvislost, protože poslanecká sněmovna taky svého času, nevím, jestli to ještě dělají, ale vyšel o tom článek na Seznamu, že vlastně to, co se jakoby neskonzumuje, tak jako se dá teda jako těm chudým do těch bank a tohleto, a že si takhle prej navykli ty důchodci tam chodit a prostě na chlebíčky a tohleto, a takhle vlastně Seznam Zprávy uráželi prostě řady svých čtenářů, jako co si prostě vůbec zvolujou, takže když už teda oni něco udělají, jakoby, že prostě něco provedí nebo pro ty chudý, tak to samozřejmě zase musí úplně dehonestovat, ale nicméně samozřejmě s tím, co si řekla, já v podstatě
souhlasím tam. No ale co bychom chtěli od pětikoaliční vlády? A když už teda oni říkají, že každý si teda má vydělávat a tohleto, teď oni tomu nakonec ještě staví různý překážky. Jo, oni tady mají plné huby toho, jak vlastně člověk má podnikat a být úspěšný, a když teda někdo něco vydělá, tak okamžitě přijdou a řeknou, ale jestli jste si tohleto, jestli jste tamhleto, jestli tohleto, jo, jako na největšího zloděje se k člověku chovají, ale když je to nějaká korporace, tak to ty úředníci, že jo, tak to stáhnou patky, protože to je pro ně moc složitý, no a jak se to udělá, že? Patky taky. Jinýho. No, my jsme vlastně tady na konci tohohle roku a jsem říkala, že budeme taky bilancovat, ale řeknu vám, on ten rok aspoň pro Svobodné rádio vůbec dobře nezačal. Vlastně v té... Když jsme začínali v tom lednu, tak už jsme věděli, že začátkem února bude soud se Svobodným rádiem a že tam byli obžalovaní Vladimír Kapal, Josef Skála a pan Šifrín. Juraj Václavík ještě tam byl. Tak. No tak to je... pseudonym. Ale dobře, no to jo, takže viděli jsme to, bylo to nepříjemné pro nás, pro všechny. A ten soud vlastně pak probíhal bez přítomnosti Svobodného rádia, protože já jsem zastupovala Svobodné rádio a musela jsem teda s očima, byla jsem na zákroku. Takže pak jsme byli, to byl začátek března, bylo to pak to další stání posunuté na začátek března. Já bych tomu dodal, protože tam byla taková věc, že samozřejmě pan soudce, to musím říct, že nevěřil, že prostě si byla na tom vážném zákroku, pan soudce Hübner, takže tam vyjadřoval pochybnost a musel se mu to dokazovat, pak teda sklopil oči. Sklopil, prostě, že teda jako, to asi je pravda, nicméně už tam byla vidět takový ten despotismus, že vlastně, vy zločinci jste si to vymysleli. No. Možná, že už ten rozsudek měl připravený a býval by ho asi rád vyřknul a takhle zase ještě další stání, ale lidé, kteří tam přišli a kteří nás podporovali, tak byli skvělí prostě. I ten celý záznam, vlastně jsme odvysílali, tam bylo video, protože tam byl za TV Raptor pan Jiří Dolenc. Takže výborně to natáčel do té doby, dokud se to neprošvihlo, že tam teda jako bude i video. Ale... To tam vlastně byl živý přenos, což se jim samozřejmě nelíbilo, protože mě měli strach, že by asi... Ano. Oni, když to pak zjistili, tak mu to zatrhli, ale takže jsme to vlastně všichni tady sledovali a byla jsem tam s nima. No a pak teda proběhlo to další stání a tam už potom, tam bylo vidět krásně, že ten rozsudek byl připravený už, protože nás propustil na chodbu na 10 minut s tím, že se musí ten rozsudek, že jo, připravit a tak dále. My jsme byli, ano, že musí rozhodnout a my jsme byli venku fakt těch 10 minut, vrátili jsme se a pan předsedající spustil a to bylo, Moniko, ty jsi tam byla, věď? Ano, zrovna jsem na to chtěla reagovat, že přesně tam jsme měli opravdu nějakých 10 minut na to, aby jsme počkali na chodbě a bylo vlastně čteno, já nevím jak dlouho. No asi jako 20 minut to četlo. Více než 20 minut bylo čteno, že jo, takže to neznamená, jakože jenom to čtení, že jo, tak ještě plus minus samozřejmě by bývala, trvala i nějaká ta příprava, takže to bylo evidentně připravený. No jistě. Teď to... ono dokonce snad tu prvního bylo... stání řekl, že vy mě prostě nepřesvědčíte, jo? Takže... Historie je daná a já samozřejmě musím vypíchnout tam ten střet, že jo, Vladimíra Kapala,
protože tam nechtěl vlastně uznat ten důkaz vlastně toho pana spisovatele, jak to bylo ty, myslím, že to byly důkazy katyňské, teď nevím, teď si nepamatuju přesně ten název, ale to byl vlastně člověk, který se přímo účastnil, že jo, toho vyšetřování a pak vlastně napsal profesor Hájek po osvobození tu knihu, kde vlastně teda všechno rozkryl a vysvětlil a hodnotový soudce Tomáš Hybner řekl, že mohl být ovlivněný KGB a takovýma věcma. Jo, ale to byla jeho konspirace. On neměl podloženo, že by pan Hájek byl ovlivněn. On konspiroval. Ale to je zajímavé, že teda, když se to hodí, tak soudce může konspirovat. No, on vycházel jako z dokumentů, které vyšly v televizi a na novinkách a, no, a pak na nějakého 24, polského nějakého profesora, který víme, jaký mají Poláci vztah vlastně k Rusům, takže to bylo strašně objektivní. No, tak, uvozovka. No, takže se to takhle se to táhlo a pak ještě vlastně do června tam jako to zadání politické bylo jasně řečeno, úkol byl splněn, tak asi takhle celé té kauze, která pokračuje dál a my jsme se odvolali, takže teď to půjde na vyšší instanci, uvidíme, zatím je to teda ticho po pěšině a samozřejmě, že ten výsledek, ten rozsudek a tak dále je, čím déle to bude trvat, tím to bude horší, protože od roku 21, kdy přišla k moci tady ta pětikoalice, tak vidíme ty dopady, to kladivo, ten kryt, prostě všechno, co teda je možné uškrtit, tak oni uškrcují. No, je to ještě horší, jak v 50. letech. Já bych jenom řekl, že je mi líto, že nemluvím za rodinu Svobodného rádia, to jsou takový ti příznivci, kteří prostě přispívají, mají nás rádi, všechno berou, ty rozhodně nebudou do toho, ale je tu řada posluchačů, kteří prostě zahodili hlas a takhle způsobili, že nastoupila tahle ta klaka a vznikl tenhle ten soudní proces a my vlastně díky nim máme tyhle ty problémy. No, bohužel je to tak a já bych chtěl samozřejmě rodině... Ale i tím, že propad Martinem milion hlasů. Jasně, to jsem zmiňoval a bohužel... To byla přísaha, to byly další... To byla KSČM taky. A tohle už je zase připravovaný. To je znova jako přísaha, už se aktivoval pan Šlachta a už prostě začíná. Má stejný úkol, jako měl, takže pozor a takové ty, přesně jak ty jsi o tom mluvil, ty voličky, které jsou unešeny vzhledem pana takový Šlachty, sportovec, takový, má takový ty... Takový mužský, takový chlap pěkný, no tomu dáme hlas. No tak jako... No jo, že jako... To je ta negramotnost. Já musím říct, že teda musím poděkovat rodině Svobodného rádia, že nás takhle podpořila. Prostě je to úžasný, jste opravdu vlastenci, všem těm lidem poděkuju a je to skvělý, že prostě takhle s náma držíte. Bohužel se zde tady objevili také lidé, kteří třeba přispěli a pak jim vadilo, že jsme si dovolili kritizovat třeba pana Vandase tak, že už řekli, že už někdy a tohle to a že jsme ty největší vyvrhalové, tak já bohužel nevím, jako ti lidé vlastně se tak jako staví proti sobě, oni si tak jako škodí a je mi to líto a musím teda říct, že teda jako no, tak... příznivce Svobodného rádia to zaujalo, podporují všechno v pořádku, ale bohužel na té širší vlastenecké scéně tenhle ten případ je vlastně tak jako jedno. Možná tak, jako když to začalo, tak jako se někdo řekl, tak jako to je blbý, ale vlastně ve své podstatě tu větší skupinu té alternativy to spíš nezajímá, což je smutné. Já bych jenom řekla, že vlastně ty hlasy těch, kteří volili pana Volného, anebo, no, protože vlastně ho podporoval i teda pan Vandas, tak vlastně skutečně teda vyšuměli a způsobili i tady tu situaci. Mimochodem pan Volný se omluvil. Aspoň to, posypal si hlavu popelem, když tak řeknu jako obrazně. A já jsem ráda, že to udělal. To dokáže udělat jenom člověk, který má nějakou sebereflexi. Ale bohužel ti ostatní to neudělali. A co se týká pana Vandase, tak už dlouhodobě jeho hlasy propadávají.
on vlastně díky tomu, jakým způsobem teda v těch volbách vystupujete samostatně a tak dále, tak vždycky tam odloupne nějaké ty hlasy těch svých příznivců a já mu to přeju. Ale bohužel ten dopad je potom takový, že hlasy připadnou i těm protivníkům, jo, těm, které on tam nechce, kteří tady škodí, tak vlastně ten hlas jim propadne. A věřte tomu, že velké vůdce s potenciálem, jako, tak my tady brát budeme. Velké vůdce, lidi, kteří mají ten potenciál, aby uspěli, aby dokázali, že mají v sobě takovou tu reflexi pro ten vyšší cíl. A když řeknou, že budou někoho podporovat bezpodmínečně, tak to udělají. A ne, že potom budou lavírovat a říkat ne a tohle a vymýšlet si. A i za příslib potom jde. Nějakého zisku, že i za příslib jsou ochotni zradit to, co řekli. A jako já mám Tomáše ráda, jsme přátelé, ale říkám, velký vůdce se zachová jinak. Jako tady jde o vážnou věc a já bych ještě chtěl říct, že samozřejmě k těm vyhozeným hlasům samozřejmě patří taky hlasy, že jo, KSČM. A ať se na mě někdo nezlobí, že jo, kolik to bylo nějaký 3% nebo nějak takové, ty hlasy prostě propadly. A já nikomu neberu, že se třeba ta strana líbí, ale musíte začít používat hlavu a používat taky strategii. Ale nějakou. Já jsem viděla při volbách prezidentských, jo, jak vlastně ta strana ani nebyla schopná svého kandidáta podpořit, sehnat, zorganizovat podpisové akce, nebyla. A proto taky ten Pepík vlastně odstoupil. Nebyl on, neměl sám tu schopnost ty požadované hlasy sehnat. Bohužel. Takže já vím, že paní Kateřina Konečná je chytrá, inteligentní ženská, která dokáže argumentovat ve slovním souboji. Ona je schopná, ale zase, já, když budu mluvit o velkém vůdci potenciálním, který je schopen strhnout nějaký lidi, tak já tam vidím pořád ještě jako tu ženskou a já si myslím, že ženy jenom málo, která dokáže to dovést do nějakého, ne cíle, ale prostě na takový stupeň, jako třeba Marine Le Pen. Jo? Všechna čest a myslím, že voliči ve Francii, kteří dali přednost někomu jinému, že si můžou akorát tak škubat vlasy, protože s ní by to bylo o něčem jinom. Já jsem velice ráda, že vlastně ta její strana je v parlamentu, v europarlamentu, ve skupině ID, společně s Legou a s dalšími, že jo, s SPD a tak dále, no a že tvoří takovouhle skupinu. To mě těší, když už teda jsme u těch žen, které uspěly v politice a kterých já si můžu válit. Ale je jich fakt málo. A mrzí mě, že neměla úplně ten poslední tah na branku, že vlastně tady toho šaška Macrona, který je produkt globalistů, takže nedokázala to ještě tam trošičku. Málo chybělo, i když potom v parlamentu mají větší zastoupení, má lepší pozici, tak ale v těch prezidentských volbách, kdy Francie je vlastně prezidentský stát, tak škoda toho. To mě hrozně mrzí. Ano, s tím s tebou souhlasím. Jestli teda můžu něco určitě k tomu tématu, ano. Tak mě velice mrzí přesně tak, jak jsi se vyjádřila, ty lidi, kteří si pletou, vlastně voliči, kteří si pletou volby jakoby s jakýmsi fanklubem, kdy teda jako volí své prostě nějaké oblíbené jakoby postavy.
A nebo dokonce, jak to bylo teda, jak si to řekla, teda co se týkalo šlachty, a nebo třeba i prezidentských voleb, že si to teda pletou jakoby s hlasováním muže roku, podle toho, jak to vypadá. Tak to jako opravdu se nedá brát. Víte co, jako můžu říct otevřeně, že já teď to řeknu samozřejmě obrazně, ano. Kdyby měl kandidovat Quasimodo a věděla jsem, že prostě na to má mozek, tak ho budu klidně volit, protože já potřebuju člověka, který opravdu se bude brát za stát, bude to mít v té hlavě srovnaní, bude vědět přesně, co nám přinese pozitiva a růst a bezpečnost našeho státu, protože pozor, co se týče prezidentů, tak tam je vlastně, co se týče bezpečnosti státu, to nejvyšší slovo, že jo? Takže tam to je velice důležité. Potom bych chtěla jenom podotknout, co se týče voličů malých straniček, protože samozřejmě každý má právo mít nějakou naději, že, jo, že nějaká menší strana se rozroste a bude růst. A právě proto tady zde přichází ten okamžik dát to první slovo, tu volbu právě té straně, která v tom parlamentu je, aby měli veškeré nástroje k tomu, aby nás jakoby ustanovili takovéto demokratické klima. Protože potom tímto, kdyby všichni, jo, jako to opravdu řeknu takhle, hodili právě té straně, která v tom parlamentu je, a zde mluvíme o SPD, protože tady nemáme žádnou jinou opozici takovou, která by zastupovala naše názory, tak potom oni mohou právě nastolit to klima, kdy teda nebude ta cenzura, kdy teda se nebudou za každé slovo lidi bát, třást a tak dále. A tím pádem nastane ta možnost, aby se etablovaly i ty malé strany, protože tam budou mít to prostředí, kdy budou moci vyrůst a budou moci pronášet vlastně i ty jejich programy bez toho, aby se báli, že někdo zavře do vězení. Takže je tady důležitost toho, aby se lidi dívali jakoby do budoucna, co to přinese, protože ne vždycky se můžeme dostat do jednoho cíle teď hned přímou cestou. Někdy prostě musíme vylíst ten kopec anebo přeplavat tu řeku. Takže tohle to bych jako opravdu chtěla, aby se lidi zamysleli, protože tím, že dostane do ruky nástroje, to znamená více volebních, nebo více, že jo, těch členů v tom parlamentu, kdy teda se hlasuje za něco, pro něco, může se víc věcí prosadit, může se víc věcí jakoby zarazit, tak potom nastane to klima pro všechny příznivé, pro všechny i ty pro ty malé, které budou moci růst. Moniko, ty jsi klepla hřebíček na hlavičku. Ano, je to přesně tak. Tohle by si měli lidé uvědomit, že tady je potřeba dát šanci někomu, kdo dokáže to lepší klima tady zajistit. Vemme si i, že dřív za Babiše, ať už já ho nemusím a nevolím ho a tak dále, ale přece jenom dalo se dýchat. Když to teďka, to utahování těch šroubů je opravdu destruující a vidím to na lidech, že jak to špatné klima, jak na ně působí, jo, depresivně. Takže je to tak, pakliže dojde k takové, jak bych řekla, společné nějaké, se tam dají dohromady, my musíme prostě pomoci tomu, aby to klima přátelštější tam bylo vytvořeno a aby byly nastartovány takové podmínky, přesně, ano, proto, aby mohly i ty menší strany
vyrůst a ano, dostat se do toho parlamentu, aby zašlapali tady tu pětikolku, aby prostě tam se změnilo, aby se to úplně změnilo. Jenže já mám tím bude vlastně ta šance, tím ty voliči právě potom dají šanci tomu svýmu třeba jinému lídrovi, že jo, vyrůst a třeba i nějakým způsobem dosáhnout opravdu té spolupráce. Ale je to i ta šance pro toho svého nějakého jiného třeba lídra, který by měl teda možnost toho růstu. A proč ne? Teď vidíte, že třeba SPD všichni, někteří síčkové furt říkali, oni se jakoby nespolupracujou. Vidíte, že to není pravda. Spolupracujou. Ta možnost tady vždycky je, když nastane vlastně takové to, jakoby ten dobrý rozum, když teda se prosadí, tak vidíte to, že prostě potom to jde. Ta spolupráce tady je. Mm-hmm. A když se bude spolupracovat čím dál tím víc, že jo, tak samozřejmě jako můžeme to změnit jedině k lepšímu. Ale co se týče voleb jako takových, tak prostě jedině tato parlamentní strana, o které jsme mluvili, může něco zvrátit, protože tam se nikdy neotáčeli jak korouhvička, co se týče nějakých názorů. To je také potřeba podotknout. To určitě jako SPD má program a proti tomu svému programu, který prosazuje, se nikdy nespronevěřila. Nehledě na to, ty jsi sama o tom mluvila, že můžeme vděčit SPD Tomio Okamurovi za to, že utnul tehdy takový ten COVID-19, který pořád doléhal na lidi, takže on se vlastně obrátil tehdy na ombudsmana, pana Křečka, a vím, že tam došlo potom k tomu, že soud prohlásil, že ty veškeré nařízení jsou protizákonný. Vlastně zabránil povinné vakcinaci, že jo? Ano. Tohleto. Ano, Moniko, prosím. To jsem právě chtěla říct, ano. Martin je na mě telepaticky napojený, jako to už ve více případech, jako je jasný, jo, ale jako opravdu, já jsem toto velice sledovala, protože všichni víte, že já jsem trpěla pod naprostým apartheidem v Itálii šíleným způsobem, takže toto pro mě bylo naprosto jedinečné téma, jelikož jsem se bála, aby to samé se, co se dělo v Itálii, se nedělo i v České republice, protože pak bych neměla šanci ani poslat svého syna sem do České republice a zabránit teda tomu, aby prostě nakonec, aby mohl pracovat a aby nakonec teda nešel na to, co nechtěl jít, teda na tu včeličku. Takže jsem mu vděčná, osobně jsem mu vděčná, protože tím svým gestem on vlastně zajistil budoucnost mého syna. Když si to tak vezmete, protože on tady v České republice teď žije, našel si tady slušnou, pěknou práci, která ho baví, a já jsem mu nesmírně zavázána, samozřejmě panu Křečkovi, ombudsmanovi, že teda se toto stalo a že můj syn zde mohl, já to říkám vyloženě na svý situaci, ale myslím si, že v té mé situaci je spousta jiných lidí, že se zabránilo prostě tomu, aby lidi nešli jakoby tak jako v Itálii, mnozí tedy skoro jakoby na porážku. Ano. Takže tam opravdu to bylo naprosto geniální gesto. Vemte si, že jestli si dobře pamatuji, tenkrát bylo potřeba 25 hlasů proti tomu, aby teda se nastalo vlastně to povinné očkování vakcinace, a SPD jich má 20, takže si vemte, že se nenašlo 5 dalších osob z celého parlamentu, který by se přidali k tomuto hlasu, takže to si lidi taky pamatujte, až budete volit. Jo? Ano. Pamatujte si, kdo jak volil. To je důležitý. Podívejte se na historii, jak se kdo kdy zachoval a pro co hlasoval. To je důležité. Ano. A tím, že vlastně Tomio Okamura potom
publikoval vlastně připravený formulář, kde se stačilo jakoby ty dotčené kategorie, stačilo jenom doplnit jméno, příjmení, pár věcí a zaslat to, tak tím pádem ombudsman vlastně se dostavil na ministerstvo zdravotnictví, kde teda bylo uznáno, že on má veškeré jakoby podklady k tomu, aby ten soud teda to potvrdil, takže se vlastně k ničemu potom už nedošlo, nekonalo se nic, protože jako prostě se řeklo dobře, no tak jako za těchto těch podmínek jako se to prostě konat teda nebude, protože ombudsman naplnil svoji funkci perfektně a zastal se teda lidu. Vidíš to, že se dostal pan Křeček tady na tu funkci, a bylo to ze začátku velmi problematické, protože my víme, že dělali všechno pro to, aby on tam nebyl, protože ti globalisté to mají ošetřeny, tohle ze vším se počítalo, že jo, s ombudsmankou Šabatovou, jo, která, ano, vzpomeňme na šátky ve školách a tak dále. Nic takového se teď nemuselo řešit. Prostě pan Křeček je člověk na svém místě a díky za něj. Opravdu on v tomhle směru velice pomohl českému národu, občanům, a vždyť si vzpomeňme, jak si o tom mluvila Itálie, z 90%, já vím, že někteří tam šli dobrovolně, protože byli tak vystrašení, úmyslně vystrašení, ale ten zbytek, to bylo znásilnění, a to stejné, ano, je tady u nás. Také jsou tady lidé, kteří tam jdou, věří tomu, a ať se nechají navakcinovat, je to jejich volba, jejich tělo, jejich život. Ale spousta, přesný, opět lidí, kteří, a třeba samoživitelé, když jsem viděla paní, jak brečela, protože by jinak přišla o své zaměstnání a měla, ano, malé děti, tak ona sama říkala, to je jako znásilňování. Bylo to znásilňování. Já jenom chci říct, takže se dá říct, že de facto SPD zachránilo spousta lidem život. Se to takhle vezme, dnes už to můžeme říct, ano, co se týče těch posledních zpráv, mluvíme o tom často, že jo, vidíme to, dokonce jsou i publikované, že jo, odborné analýzy a tak dále, tak my to můžeme opravdu takto říct. Mm-hmm. Jo, já opravdu nechápu, jako co ještě by ty lidi chtěli, jako tady je strana, která mnohým lidem zachránila život. A vám prostě nestojí za to, abyste ji volili. Místo toho tady posloucháte různé konspirátory, které vyrábí nějaký prostě zprávy. Jsem se taky dočetl, že jeden člověk takhle vyrábí zprávy, že si objednal nějaké archivy z Washington Post a začal tam tvrdit, že před 100 lety Washington Post nelhal a že on prostě tohleto všechno odkryje, a teďka se tvářil, že prostě různé články nebyly prostě neobjektivní. No není to pravda. A místo toho, aby ty lidi směrovalo k nějaké prostě rozumné volby ve volbách, tak prostě vyrábí jenom konspirace. Ale dobře, tak každý si dělá, co chce, ale je to kontraproduktivní. My prostě takový nejsme. Ano. Já bych, jestli ještě můžu, promiňte. Ano, a potom uděláme přestávku. Ano, já bych právě chtěla před tou přestávkou ukončit toto téma jednou větou, kterou právě pronášel Tomio Okamura celý to psychopandemický období, a tuto větu opakoval neustále. Svobodná volba bez diskriminace vlastně nikoho, bez ničí diskriminace, ano. Takže toto mělo probíhat. Ano, určitě. Tak jako v demokratickém státě by to tak mělo být, že? No ale co si budeme povídat? Vzpomeňme si ještě teda na ministra Adama. Vojtěcha Adama, který v poslední chvíli, než odešel, aby dělal velvyslance, měl ho dělat ve Finsku, tak ještě tehdy on tam schválil to, že bude povinné očkování, myslím, do těch 60 let. Takže ještě udělal tu špinavou práci za Babiše, ale a s jeho souhlasem samozřejmě, takže by Babiš nechtěl takto. Takže jako nebýt SPD, tak opravdu by se to tady vyvíjelo jinak.
A já děkuju, Moniko. Tady musíme tohleto opakovat, protože lidé to nevědí. A je potřeba to říkat. Jo, že, a co SPD udělali a tak dále. Tak třeba tuhle tu důležitou věc. Tak ano. A my si teďka dáme přestávku. Martin vybral nějaké tentokrát písničku od skupiny Ortel Cesta, protože je důležitý z té vlastenecké cesty prostě nesestoupit. A o tom je ta písnička a pak tam máme ještě další písničky od Tomáše Ortela. Dobře, tak to bude Ortelovské. Yeah.
že mnohý by si přál. Přestože mnohý by si přál. Přestože mnohý by si přál. Že zprávy kolem se točí jak reklamní spot. Ten pocit, že ses ocit ve třetím kole v profiringu a v očích máš pot. Chceš se znova zvednout, zaujmout postoj, další rána, našla si cíl. A ty k zemi padáš a ten volskej postroj sundáváš z posledních sil. Nedělejte, se mě volá, mě se dejchá bez vás víc. Zprávy z hora, zprávy z dola, nesmít jenom jít. Nemyslící stát do obcí, to je sem diktátorů. Vy nadličtí demoklopci, vám do usurpátorů. Lid nazývat šádrou, pocít pravdu zvatou, to je váš aktivní boj. Na oko se jen hádat, pak si ruce podávat a hledat penězozdroj. Chce se denně zvracet, z vaší práce sami zloděj, lenoch a lup. Dávají se do křížku, co rudou mají knížku, z vaší tlamy je cítit pak šup. Nedělejte, se mě volá, mě se dejchá bez vás líp. Zprávy z hora, zprávy z dola, nežít, nesmít, jenom jít. Nemyslící stát do obří, to je sen diktátorů. Vy nadličtí demoklopci, bando usurpátorů. Dají ti za vzor, všechny zavrou, co naznačí vzdor. Tak tohle jednou už tu bylo, vidíme kam to zbylo. Začnu hledat slazářskej kroj. A tak křičím do tmy, prosím pane rodný, půta škrtí a půzuje teď. S nálepkou eurobrance, otevřou se prej šance na lepší a slunečný svět. Nedělejte, se mě volá, mě se dejchá bez vás líp. Zprávy z hora, zprávy z dola, nežít, nesmít, jenom jít. Nemyslící stát do ovcí, to je sen diktátorů. Vy nadličtí demoklopci, bando usurpátorů. Nedělejte, se mě volá, mě se dejchá bez vás líp. Zprávy z hora, zprávy z dola, nežít, nesmít, jenom hnít. Nemyslící stát do ovcí, to je sen diktátorů. Vy nadličtí demoklopci, bando usurpátorů. Nedělejte, se mě volá, mě se dejchá bez vás líp. Zprávy z hora, zprávy z dola, nežít, nesmít, jenom hnít. Nemyslící stát do ovcí, to je sen diktátorů. Vy nadličtí demoklopci, bando usurpátorů.
řávky volají, vítr už příhodný váne vám, jsou zmatení, ještě vás i vítají, hranice jsou přeci dokořán. To s láskou podpoří, láska, co zavání euročekem. Jsme tady zpátky v druhé polovině pořadu Hovory pod lampou. Tentokrát se studiem Itálie s Monikou Piloni. Vedle mne sedí jako vždy Martin. Hezký, a ještě jednou pěkný večer vám přejeme. No teď už je pěkný to skoro večer, přesně tak. Začali jsme podvečer a skončili jsme tak jak na konci vlastně toho dne, jako myslím teda bílého, tak my už jsme se dostali do večera. No a tím taky bych navázala na to, že jsme se dostali na konec letošního roku a jak jsem již o tom mluvila, ten začátek nebyl nic pozitivního, aspoň tady pro nás, tak doufám, že pro vás to bylo lepší, tak jsme se dostali na konec letošního roku, který je asi pro nás všechny jako zdrcující, po té, co se stalo a ono toho je víc a prostě se to tady navalilo a ta špička toho ledovce, ta praskla to 21. prosince střelbou na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy. Mluvili jsme o tom minulý pořad a vážení posluchači, já jsem celý týden, docela až se mi z toho dělalo teda špatně, protože to, co já jsem nastínila, jak vlastně, jaký byl průběh tady toho celého aktu, těch poprav, včetně tedy Klánovic, jenom já jsem prostě tak jako z toho psychologického hlediska jsem se dívala na to, co tenhle člověk mohl a jak to mohl udělat, tak postupně, tak jak vycházely ty nové nějaké zprávy, tak vlastně já, jako kdybych to byla bývala před tím týdnem předpověděla a bývala bych se mnohem radši teda mýlila, že je to jinak, ale ono to bylo přesně, jak jsem to řekla. A takže z toho rozhodně žádnou jsem neměla radost i byli jsme se vlastně, já jsem jenom tak jako predikovala, co by, jak to mohlo být v tom Klánovickém lese a proč k tomu teda došlo a hledala jsem spojitost, jaká by tam mohla být a po tom pořadu našem vlastně jsme se dozvěděli, že v Ostouni kousíček právě od tady té rodiny bydlel i vrah také, to byl David, Michala Veliška.
Lubina, který zavraždil pana Velíška, byl tehdy na Karlově náměstí, jaké tam bylo nějaké dítě a paní. Střihače televize Nově. Ano, on tam bránil, vlastně zastal se té paní, kterou ohrožoval nějakou pistolí. A tady ten Lubina a došlo teda k vraždě, zavraždil toho pana Velíška a pak se ukrýval v Klánovickém lese. A to jsem říkala, a tak to je vlastně jedna z možností, jak, proč právě ten Klánovický les. A jenomže pak náhle byl objeven dopis, který, a teď já se musím nad tím pozastavit, jako jestli jste teda slyšeli, že by Kat psal dopis na rozloučenou. To jako zase, když jako se podívám na tu psychologii, tak tady vlastně já nevidím, že by něco takového Kat udělal. Že by se jako vypsal z té další deprese, nebo něco takového. Přesně tak. Jako, takže tímhle s tím a tím, jak ta policie s tím přišla, jak se svatým grálem, tak já tady to nevidím úplně tak, že by to bylo pravdivé, nebo že by to... Zbuzuje to pochybnosti, no. Přesně tak. Mám z toho velmi nepříjemné pocity, protože víme, že se spoustu věcí nedovíme, nebo jsme manipulováni, abychom se dívali na věci tak, jak si někdo přeje. A logika, nelogika, a hlavně, víte, on, ten střelec byl vysoce inteligentní. Byl mnohem inteligentnější, než je celá naše policie s ministrem Rakušanem dohromady. Jakže? Jako, já si myslím, oni totiž tady stavějí celou tu společnost, tak je to postavený ty pravidla jako pro hloupí lidi. Ale on se inteligencí on je převyšoval. A takové, co jsem se dozvěděla, ještě další informaci, on chodil pravidelně na brigády právě na to letiště. Takže takové jako, kde na to vzal a tak dále. Ne, ten člověk si na to našetřil. Jo? No. Prostě jako někdo si kupuje nějaký blbosti a to, tak vlastně on nikam nechodil a měl teda tady to hobby, ty zbraně. No a nekupoval si nic, kromě toho šetřil si prostě na to, aby toho nakoupil co nejvíc. Tak to není žádná omluva, ale to je konstatování, že teda jako on si na to našetřil, na ty zbraně. No, takže jsme se dostali do takové fáze, kdy je to takové ještě zkomplikovanější a docela hořké. Jo? Já prostě mám z toho velmi negativní pocity, z toho mám. A co jako je vůbec teda katastrofa? Katastrofa je chování policie právě během toho zákroku, kdy teda my jsme ze záznamu na vlastní oči viděli, jakým způsobem oni tam dirigovali lidi, které vyhnali z té fakulty, kteří byli v podloubí, docela byli chráněni před střelbou, tak je tam vyhnali na to náměstí směrem k řece, aby se dostali zřejmě pod lepší úhel střelce. To bylo obrovské pochybení. Koho to napadlo teda? No, nevím, ale bylo to teda obrovské pochybení a těch pochybení bylo víc. A vůbec i tady pan ministr Rakušan dává velký peníze a na cenzury a tady dělají prostě jak, já nevím co, aby znepříjemnili život všem, kteří mají ještě pořád jako mozky, které používají, ale už dávno měl být systém varování, který podle Evropské unie tady již měl být zavedený, my budeme platit pokutu za to, že ten systém tady není. Co jako nad čím, oni na čem pracují, proč se nevěnují tomu, čemu se dalo tady zabránit. Takže celou tu váhu nese ministr Rakušan a měl by odstoupit. A já vám teď tady jenom článeček takový tady mám připravený. Jo? Proč nepřišlo varování o střelbě na mobil? Není systém a má být, ale operátoři prý chtěli víc peněz. Mohli studenti na Filozofické fakultě v Praze dostat před střelcem včas varování na mobilní telefony?
Kyberbezpečnostní analytik Jakub Onderka, pracující pro vládní CERT, poukazuje na skutečnost, že v Česku nefunguje to, co ve většině zemí Evropské unie, kde mobilní operátoři předem informují své uživatele o možném hrozícím nebezpečí. Nejenže nám hrozí sankce ze strany Evropské unie za neplnění povinností, ale jsou zbytečně ohrožovány životy a zdraví občanů, upozorňuje bezpečnostní analytik na sociální síti. A tento bezpečnostní analytik Jakub Onderka pracuje pro vládní CERT, jak jsem již říkala, který v rámci Národního úřadu pro kybernetickou a informační bezpečnost zajišťuje klíčovou roli při ochraně kritické informační infrastruktury a dalších systémů podle zákona o kybernetické bezpečnosti. Ve světě tragických událostí na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy, kde střelec zabil 14 lidí a 25 lidí zranil, Onderka zjišťoval, proč stále nemáme varování na mobilní telefony v krizových situacích, jako mají ve většině unijních zemích. A je to ještě horší, než jsem si myslel. Včasné varování může zachraňovat životy třeba při útocích aktivního střelce, živelných nebo průmyslových katastrofách, uvádí Onderka na platformě X, tedy Twitteru, s tím, že fakulta o možnosti útoku věděla hodinu předem. Studenty a učitele ale nikdo neinformoval. Pokud by však systém výstrahy existoval, čas na odeslání takového varování teoreticky byl. Český systém přitom přímo počítá se zasíláním upozornění v případě aktivního střelce. Proto se kyberbezpečnostní analytik ptá, proč takový systém už dávno nemáme? A já se ptám taky. Dle nařízení Evropské unie už měl fungovat od půlky roku 2022. Česko je jednou z mála zemí, která tuto povinnost neplní. Jsou tak zbytečně ohrožovány životy a zdraví občanů, zdůrazňuje Onderka. Česká legislativa dokonce zvolila ambicioznější termín a systém plánovala spustit k 1.1.2022, jenže dodnes chybí vyhláška, která by definovala, jak systém má fungovat. Návrh vyhlášky byl zpracován až 24.10.2023, tedy téměř 2 roky poté, co měl systém už fungovat. Na to upozorňuje analytik. Návrh vyhlášky se však podle jeho zjištění nelíbí operátorům. Bojí se, že zasílání SMS jim zahltí síť a v případě měst bude doručování trvat několik desítek minut až hodin. Takový systém by pak byl pro okamžité informování například o aktivním střelci téměř nepoužitelný. Taky nesouhlasí s cenou ti operátoři za zaslanou SMS. Vyhláška navrhuje cenu 0,01 koruny za SMS. Operátoři navrhují cenu 0,3, tedy 30 haléřů, tedy 30krát vyšší. V USA přitom takový systém mobilní operátoři pro stát poskytují dobrovolně a zdarma, uvádí Onderka. Jak v připomínkách k zákonu, tak ani k vyhlášce přitom operátoři nenavrhovali využití mnohem spolehlivějšího systému Cell Broadcast. V takovém systému jsou podle Onderky varování na mobilní telefony doručovány mnohem rychleji a nehrozí zahlcení sítě. Technologii Cell Broadcast pro zasílání varování kvůli jejím výhodám zvolila většina států Evropské unie. Kromě rychlejšího zasílání se uživatelům zobrazí i při režimu nerušit a na zamčené obrazovce telefonu. Polsko nebo Portugalsko už na ně přichází se zasíláním SMS. Takže nejenže nám hrozí sankce ze strany EU za neplnění povinností, hlavně jsou ale zbytečně ohrožovány životy a zdraví občanů. A tak nejspíš slavnostně za několik let zavedeme systém, který už ostatní státy opouští. Skanzen, dodává Onderka. Změna technologie Cell Broadcasting umí přitom ještě více omezit, komu se má varování zobrazit. Upozornění totiž může obsahovat přesnější vymezení lokality. Díky tomu se dá bránit informačnímu přehlcení, kdy uživatelé budou mít tendenci
varování vypnout, pokud pro ně bývá nezajímavé, vysvětluje Jakub Onderka. A tady skončíme, protože to gro jsme si řekli. Takže si vemte, že třeba v Polsku, kdyby takováhle situace nastala, tam mají bezpečnostní systém, který by informoval studenty, personál, že jo, vyučující, a tito se mohli evakuovat. Takže se dalo předcházet těmto mrtvým. Ty oběti tady nemusely být, ti lidé mohli žít. A za to nese systém, který tady je vytvořený, jak co se týká v policii, tak i celkového přístupu k lidem ze strany ministerstva vnitra. Pan ministr nese zodpovědnost za oběti, které tady jsou. Já bych jenom doplnil takovou poznámku, samozřejmě ten systém funguje, občas to dokonce tady fungovalo, že se objevilo třeba název města, že jo? Takže cell broadcaster funguje na většinu mobilních telefonů, jenom je potřeba prostě to aktivovat a mít to prostě, aby vlastně ten stát tuhletu službu ve spolupráci s operátorem vlastně poskytoval. No, hlavně, kterou má, že on prostě, ano. Oni tady se všichni řídějí nařízeními Evropské unie. A když jde když jde tady o lidi, o jejich zdraví, o jejich životy, tak jako co? Tak radši zaplatíme pokutu. Jasně. A budeme takhle riskovat životy lidí. Já bych ještě jenom dodal takovou perličku, no to s tím souvisí, ale já jsem si spousta takových alternativců vlastenců tady žehrá na ty mobilní telefony ve školách. Já si myslím, že je potřeba nějaká regulace a prostě nějaká osvěta, ale prostě teď, ale nastavit to tak, že mobilní telefony třeba na středních školách kompletně zakážeme, to opravdu si v dnešní době koledujeme o průser, protože ještě, že ty studenti měli aspoň informace z médií, kterým chodili právě na ty mobilní telefony, jinak by se vlastně o té situaci ani nedozvěděli, že jo, vys pan Zaorálek a tak dále. Jo, takže no, je potřeba, a je potřeba také zdůraznit pro spousta vlastenců takzvaných, že nejsme v roce 1960, kdy jsme žádný mobilní telefony de facto nepotřebovali. Každý si prostě přišel a odešel, kam potřeboval, a nic se nedělo. Jo, když se skutečně něco stalo, tak to byla výjimečná situace. Dneska máme dobu takovou, kterou jsme si vycinkali a která je nebezpečná. Tudíž všichni musí být nějakým způsobem informovaní a zakazovat nějaké komunikační prostředky de facto natvrdo je dneska spíš hazard. Mm-hmm. Jestli jsou nějaké negativní věci ohledně toho, tak je spíš potřeba nějaká regulace a nějaká osvěta, výchova. Moniko, chceš se k tomu vyjádřit? Tak já vesměs jsem si poslechla tak nějak, co jste řekli, k tomu asi není nějak moc dodat. Já teda můžu jenom k tomu říct ze zajímavosti, že zrovna nedávno se v Itálii něco takového zkoušelo, ano. Že podle regionů určitých a podle ne v jednom datumu, a šlo to podle regionu, že začaly jakoby houkat sirény jako z toho, že začaly zvonit ty telefony, jo? Jo. A byl to test teda jako, a říkají, že to má teda být třeba v, já nevím, kde jsou nějaký povodně a takovéhle věci. No samozřejmě teda k tomu byly nabaleny potom další věci, jak říkám, to je potřeba nějakým způsobem zregulovat asi a vidíme, no. No tak Itálie se také týká tady to nařízení ty Evropské unie ohledně vlastně tady toho varování před určitými situacemi, jako je střelec, živý střelec, nebo jak to tam bylo. Živelná katastrofa a tak dále. Oni nám to říkali, oni nám to tam podali jako živelná katastrofa, ale potom tam samozřejmě zase jsou nějaký ty data, který tam jsou vedlejší, takže říkám nějakou tou regulací, že jo, by se to mělo udělat, protože jako je to důležitý, aby to zase nebylo potom s nějakým způsobem zneužívaný. No, ale podívej se v Itálii, kde teda hrozí každou chvilku zemětřesení, že tam může hrozit i tsunami a tak dále. Ale cokoliv, tam jsou i třeba ty tornáda, že ano, jo? No jasně. A
sopka, že jo, tam soptí, no, právě, a tak dále. No. Hodně povodní, co si budeme povídat, že jo, protože díky těm zeleným se nesměli, že jo, lovit nutrie, takže to tam je pěkně, například, jo, to není samozřejmě jenom kvůli tomu, takže některé ty břehy, třeba zrovna v tom Venetu, kde teda byly, jako jsou totálně jakoby zdevastovaný a tak dále, no, pak se to vylejvá. Jako jo, určitě, co se týče nebezpečí, tak je potřeba, aby bylo promyšlené opravdu to varování ve všech možných jakoby kontextech. Ano. To je jako bez debat. Jasně. Jo, tak jako ano, my s tím souhlasíme tady v tom případě, kdyby to bylo zavedeno tak, jak to mělo být a jak to slibovali od 1.1.2022, kdy si kasali rukáve, říkali, jak jsme dobrý, tak se, víš co, to je taková ta lajdáckost, taková ta průměrnost, takový to je dobrý a ono jak bude a takový, no tak jako to je i v těch nejvyšších patrech politiky, to je takový fenomén tady toho národa, tak jak to říkal Masaryk, jo, ta průměrnost, že lidi by se měli vymanit z toho a chtěli by, protože když na sobě zapracuješ, tak můžeš být lepší, můžeš vnímat věci jinak, jo, opustit takovou tu průměrnost nebo podprůměrnost a opravdu jsme tady jenom jednou, tak aby to stálo za to přeci. Jo. Já s tou průměrností lze odbočím, to se setkáváš všude, řemeslníci, jo, takový příklad, jsem přijel, Ježišmarja, kdo vám to dělal, no to je hrozný, a pak odejdou a přijde po nich někdo a říká, no kdo vám to dělal, takový packal, jo. Takže to je vlastně takový, to je výpověď, jenom to nechci rozebírat tohleto, ale jenom jsem se tak zmínila. No a když jsme, ještě stále jsme na fakultě, filozofické fakultě Univerzity Karlovy, tak dneska jsem se tam dočetla v jednom článku, že uvažují o tom, a byl tam takový studentík s atomovou Langšádlovou, to jsem se teda skoro jako držela, že je tam potřeba vymítit jako to zlo, toho ďábla, jo, tomu se říká exorcismus, jo, vymítání ďábla, odstraňování zlého, jo. To by ovšem měl provádět kněz, pověřený biskupem nebo biskup, jo. Já jsem to zažila. Zažili jsme exorcismus na Václavském náměstí po jednom takovém ošklivém průvodu Prague Pride, takže tam biskupové z byzantského katolického patriarchátu ten exorcismus prováděli a bylo to docela zajímavé, takže ohlas na to byl takový, že jako se vracíme do středověku, no já nevím, jestli toho satana náhodou, jestli ho tam necítili, všichni to zlehčují, ale opravdu to zlo, ten satan tam je a já jim to doporučuju. Já si teda myslím jednu věc, že tam je to, že toho satana, když to tak vemem, tady představují média, tady představují vláda, tady představuje i to naše školství, které plodí ty různé lidi, které sice možná něco cítí, že něco špatně, ale oni řeknou, no když máte nějaký ty negativní zprávy, tak si jich nevšímejte, udělejte si nějakou tu svoji jakoby virtuální projekci pro sebe a pro ty svý přátelé a takhle si žijte a teď to zapalej do toho, že musí být zodpovědní k sobě a k lidem a takovýhle věci. Přitom zodpovědní nejsou, protože oni vidějí nějaké ty výsledky, ale nechtějí řešit vlastně příčinu toho problému. To znamená, že když je společnost despotická, tak to nevyřeším tak, že se uzavřu do sebe a budu si dělat, že je všude hezky. Že? Tak je potřeba vyřešit tu příčinu, což samozřejmě u lidí, kteří pracují ve školství, různě třeba učí, tak jak si to není. Oni jsou vzdělaní, oni prostě třeba mají tři jazyky, jo, plně mluví, ale prostě tyhle ty věci, tu podstatu, oni nechápou a pak se diví, že nemají třeba, já nevím, na hypotéku, chtějí si kupovat různé autobusy, aby vůbec měli kde hlavu složit a tak dále, ale to neřeší ten problém. Já si myslím, že ten problém velice dobře popsal Jirka Kobza. Moniko, ty si určitě ten jeho článek o tom vlastně ten střelec a to zlo, že to výplod
inkluze našeho školství. Já myslím, že on to řekl velice dobře. Jaký ty máš na to názor? Já naprosto souhlasím s tím, co jsi řekla. Ano, já souhlasím s tím názorem, samozřejmě. Ano, je to výplod školství, systému vůbec vlastně té doby, nebo vůbec tomu, jak se v té škole působí. Já můžu říci k tomu to, že jsem se velice divila, nebo ne, že jsem se divila, ale mohla jsem se, protože samozřejmě se o toto téma zajímám, takže jsem věděla, že se to děje, ale když jsem to viděla jakoby na vlastní oči, třeba v Itálii, i jak ty univerzity jsou manipulované progresistmi a jak tam prostě ty děti nějakým způsobem jakoby manipulují na nějaké ty prostě protestní akce, třeba před univerzitou. Teď tam byly zrovna, když jsem tam šla okolo, a tak tam na mě prostě mávali s nějakýma plakátkama a neuměli prostě ani vyslovit to slovo jako tročky, a když jsem se jich zeptala, jako kdo to je, tak mi ani neuměli odpovědět, no ale ve škole jim to řekli, že jo, no tak to prostě tak konali a tady to máme. Je to tak, je to opravdu následek toho, my to zlo jsme ho tady několikrát pojmenovávali, můžou za něj i hlavně teda média, která tady šíří takovou tu nenávist, nálepkování, která, ty média se brání faktům, jo, ale rozdávají a ničí lidi, kteří se jim nehodějí, a já to vidím, jak je to čím dál horší. A tak na jedné straně vlastně, když mladí lidé žijí v takovémhle systému, v tom konzumním, a jsou to, oni jsou zbaveni nějaké smysluplné budoucnosti. Vždyť absolventi filozofické fakulty v mnoha případech, ve většině, jsou odsouzeni k tomu, aby byli zaměstnáni v nějaké neziskovce a tam působili. Jo, tak jako je to, jako, jakou mají budoucnost tito mladí lidé. Podívej se, spousta třeba v Itálii lidí s diplomem je ráda, že mohou pracovat třeba v nějakých řetězcích. No určitě. Není výjimkou, že člověk s doktorátem pracuje jako vedoucí Lidlu nebo jiného řetězce. Ano, já třeba uvedu přímo jeden, já bych řekla, skoro odstrašující případ. No, řekni, vemte si, když vidíte třeba ty řetězce McDonald's, ne? A tak nějak všichni snad víte, kdo v těch McDonaldech pracuje, že tam opravdu není potřeba nějaká specializace a já nevím, co všechno, často, co jsem se povídala s brigádníkama, tak tam byly opravdu třeba lidi, kteří tam přišli i z nějakých nápravných zařízení a tak dále, protože prostě tak to je. Nicméně práce je to, že jo, jako každá jiná, takže samozřejmě to nechci nijak jakoby hanit, ale když si vezmete, že ve městě se otvíral McDonald's a na ty místa, které tam byly, to bylo několik, já nevím, desítek míst, že jo, na ten velký McDonald's, který byl 24 hodin otevřený, tak tam byla vlastně udělaná vyloženě jakoby jak nějaký casting, jako kdyby vybírali, já nevím, do nějakého filmu. Tam bylo přes 2500 uchazečů, který procházeli výběrovým řízením, jo. A teď se prostě brali ty největší nároky, protože s tím pádem, že tam nezaměstnanost je obrovská, tak oni si vybírali, jo. Oni si vybírali prostě s těma nejvyššíma jakoby kvalitama. Oni koukali na to, aby člověk měl i řidičský průkaz, i když třeba
ten člověk bydlel, já nevím, 2 kilometry a může dojít pěšky nebo na kole, tak prostě nebyl přijat do dalšího řízení z toho důvodu, že nemá řidičský průkaz třeba, jo, a tak dále. Vysokoškolský vzdělání, ano, samozřejmě to pomohlo dál, jo, takže tam nám prostě vysokoškoláci smažejí hranolky, jako. Takhle to dopadne, když se člověk dostane, nebo když ten systém se prostě zhroutí a je tam ta obrovská nezaměstnanost a to je samozřejmě potom další téma tak dále. No. Že všichni jsou vlastně vyzbrojeni všemi možnými znalostmi a pak, když se utkají na tom kolbišti, tak dostane to vlastně jenom málo kdo, takže to je prostě úžasný, no ale hlavně, že si můžou potom hrát na to, že vlastně ty řidiče, jaký mají elitní zaměstnance a tak dále, který stejně pořádně nezaplatí. No prostě ta uplatnitelnost je velice důležitá a tady bych vzpomněla třeba Vysokou školu ekonomickou, odkud doslova pan rektor Petr Dvořák vykopl pana Ševčíka takovým způsobem, člověka, který vlastně ta jeho fakulta národohospodářská byla neúspěšnější, on tam měl oceněné studenty, tak na to se nebral vůbec zřetel, ale prostě politické zadání způsobilo, nebo prostě ten dopad toho, té společnosti, kam se řítí, to je to formování té společnosti tímto způsobem, jak jsem říkala, tak je to prostě jak tady za komunistů, v 50. letech, když jste neměl ten správný kádrový posudek a původ. No a nasadil tomu korunu tím, že řekl, že pan Ševčík se nevhodně vyjadřoval o panu premiérovi, takže pozor, že jestliže nechcete přijít o práci, musíte pana premiéra prostě velebit. Anebo, kdo, jak to je v tom fóru, kdo si nechce hubu spálit, musí mlčet nebo chválit. No, takže no. Prostě takhle. Takže jestli nechcete přijít o práci, musíte s prominutím buď to velebit, anebo mlčet. A říkat, já nevím, ale pozor, jednou nastane doba, že i to mlčení se vám taky nevyplatí, protože vy musíte být aktivní, vy musíte podporovat. Pro ty, kteří nevěří, tak těm bych doporučovala, aby věděli, kam teda, co nás čeká, aby se podívali na film Bílá paní, o něho dávali teda během Vánoc. A to je jak v bledě modrém to, co se teďka děje. Jo? Kdy nakonec ti lidé, prostě nějaká pravda, ta musí jít stranou a přesně jak jsi to řekl, ano. Drž hubu a plavej. Ano, je to tak. takže no ale o tom už jsme teda také mluvili. No takže vidíte, vážení posluchači, ten konec toho roku není nikterak radostný. Největší radost by mi udělalo, kdyby odstoupil pan ministr Rakušan. Bylo by to určitě nejenom moje přání, jak jsem se dívala, tak i takový odborník, jako je pan Veleba, ten je tedy přes říkám, zemědělství a tak dále, je to člověk, který byl v politice a zkušený, tak ten to přání také má, vyzývá ho, aby odstoupil, těch lidí bylo víc, tak takový dárek, Vánoce už jsou proč za náma, by, co se týká dárek, ale mohl by, ale to víš, že to neudělali, mají 108 a budou si tady demonstrovat tu svoji sílu. My vám prostě ukážeme, že když se stane cokoliv, tak my tam prostě budeme, protože máme prostě tu sílu a my neodstupíme. Tady budou si dělat legraci z Babiše, že říkal, že já neodstupím. Jistý Orsava na YouTube tenkrát dělal takové jakoby parodické videa, ono to stálo dost peněz, ale to je zajímavé, že v rámci teda objektivity neudělá dneska pan Orsava, který byl různě
jakoby vyzdvihován, byl dokonce u pana Krause, tak neudělá parodické video na pětikoalici. To by přišel asi o chlebíček a taky by na to nesehnal samozřejmě spolupracovníky, protože samozřejmě udělat tahleto profesionální parodické video, to neuděláte sám, na to musíte mít tým lidí. A ten tým lidí samozřejmě někdo musí zaplatit, takže když se něco takového vytvoří, tak si to zaplatí sluníčkáři a sluníčková generace, jim to prostě zaplatí ve formě reklam a tak dále. No ale když teda mluvíme o konci roku, tak pozor, dneska máme 29. Ještě nám chybí do konce tohoto roku 2 dny a doufám, že už se nic nesemele, protože to, co se semlelo dneska, to tedy taky není nic růžového, žádný obláček. Vzpomeňme si, když to bylo někdy v létě nebo koncem jara, kdy při ostřelování, myslím, že tehdy došlo k ostřelování některých strategických míst na Ukrajině, tak ukrajinská strana vyslala rakety, které by měly zabránit tomu ostřelování ze strany Ruska. No a mluvilo se o tom, že 2 rakety spadly do Polska. Ta jedna raketa náhle, pak se už nemluvilo o 2, ale o 1, tak způsobila to, že byly zabiti 2 lidé a došlo k nějaký majetkový úmě, ale tím to vlastně teda skončilo. Ty první reakce, když jsem mluvila od paní Langšádlové a o tady těch prostě našich politicích v uvozovkách progresivistických, tak ty už to viděli jako, že je válka, že to bylo ruský a že teda a jde se na to, jdeme válčit. Jo. Pak nakonec nám uznali, že to byla teda ukrajinská raketa, protiletadlová střela, která S-300. O té druhé raketě se vůbec nemluvilo, ale dneska jsem se dozvěděla, že jakýsi člověk na koni projížděl lesem a tam objevil trosky nějaké rakety. Tentokrát už to byla ruská raketa, ale nějak se to tak jako zamžilo a vyšumělo to. Takže pořád oficiálně to byla 1 raketa. Dneska jsem se říkám, dozvěděla, že ta druhá tam teda taky někde spadla. No a na dnešní, vlastně dnes ráno, došlo k ostřelování opět některých strategických míst na Ukrajině ze strany teda Ruské federace. A ejhle, opět jakési těleso velikosti metra až 2 metry proletělo nad Polskem. A pak zmizelo z radaru, takže ho nedohledali, ale tentokrát už to není ukrajinská protiletadlová raketa, ale už je to, bylo to ruský. Takže já doufám, že někomu nerupne v kouli. A nezačne tady, jako hele, Stoltenberg řekl, že musíme být ostražití. Nicméně je to opravdu o hrůzu. Ano, na Ukrajině se bojuje. Leckdy přiletí do Rumunska nebo do Chorvatska něco nebo do Polska a může opravdu tady být taková situace, která protože někým je i vyžádána. Jo, někdo chce, aby k tomu došlo. Prostě někdo by si to přál, aby ten konflikt tady prostě vznikl na evropské půdě a aby se to vyhnulo teda jiným kontinentům, mám na mysli Ameriku, a aby se to tady zase mydlilo, tak jak už to bylo za druhé světové války. A já z toho mám nepříjemné pocity, já nevím, jak jste na tom vy, ale to je zajímavé, že tady se vlastně furt mele ošetření, jo, a nakonec tady vidíš, že se vyjazuje tamhle, tohle, takže ono to šetření jako tak není, je to jenom šetření vlastně na nikom, a pak je tady skupina lidí, že jo, která je zakousnutá, že v zadku té pětikoalice teda bude adorovat všechno, i kdyby tady byla ta jaderná válka, bo to je to smutnější prostě, no. Takže je to...
Je to tak, nevíme dne hodiny, doufejme, že to doklepeme do konce tady toho roku, aniž by se někdy něco teda spustilo, protože jako ta reakce teda z té polské strany, ta, tam byla jasně označený, oni prostě to věděli, oni si to asi vyfotili, jak to letělo, poznali, že je to ruský, jo, a Stoltenberg teda ten mluví o incidentu s raketou, ale neříká přímo, že to teda jako ruské bylo. No, tak nevíme, co ještě přijde do konce roku. Ale já mám takový dojem, že ten náš císař pán tu válku asi nevyhraje. To bude... No, Martine, měl by se ho sundat ze stěny, protože já mám takový pocit, že ty mouchy na něj serou. No, to je jako, to je blbý. No. To přijde nějaký Brečnajder a říká, vy jste tady... My tady máme ještě další témata, ale vážení a milí posluchači, ty témata si probereme až příště, protože už se nám nachýlil čas a po nás přijde Zdeněk Chytra se svým pořadem, se svými hosty, takže mu předáváme pomalinku slovo a vysílání. A já jsem vám chtěla všem strašně moc poděkovat, všem, kteří jste nás podporovali. Jsme tady pro vás. Děkujeme mnohokrát a přejeme vám do nového roku 2024, aby byl lepší, než byl ten letošní rok, aby zvítězil zdravý rozum, aby lidi měli k sobě vztah takový, jako by měli mít, jako bližnímu svému, aby se navzájem ctili, a abyste se měli rádi, protože jak to je v pohádce, tam, kde je láska, tam to vždycky dopadne dobře. Ale tam, kde je neláska, kde je sobectví, kde je satan, kde je ta zloba, tak tam je i beznaděj. A pamatujte, kdo vládne masám, tak má sílu. Ale ten, kdo vládne sám sobě, kdo se pozná, kdo má nějaké sebevědomí a podobně, kdo nepřešlapuje, ale stojí, tak ten má daleko sílu větší. Tak. To jsem vám chtěla říct nakonec. Děkuju Monice, děkuju Martinovi, děkuju vám všem. Hezký a těším se na vás příštím roce.